Jo? Že to DNA musel někdo udělat. Kdo? To si můžeme teď vysvětlit, jak chceme, ale Crick měl na mysli, že to muselo přijít zvnějšku z vesmíru a že prostě to musel někdo udělat. Jiná civilizace, mimozemská, minimálně. Že to není možné, aby to vzniklo náhodně. Teď bychom došli k tomu, kdo udělal zase ty, kteří to DNA přinesli, rozumíte, na naši planetu. A pak dojdeme stejně k tomu, že někdo musel být na počátku. Kdo teda to DNA dal dohromady. A kdo dal dohromady tu kódovanou informaci. To už je jedno, ale důležité je si říct, že z DNA vidíme jasný design a prostě ten pocit toho, nebo ta domněnka je obrovská. Někteří mladí lidé budou znát film Prometheus, někteří na tom byli asi v kině od Ridleyho Scotta a právě tam ta myšlenka je, že my na naší planetě a život tady nevznikl náhodou, ale byl zanesen tou cizí civilizací. Že prostě museli ten kód tady zanechat a tady ten život potom tedy vzniká. Ale nemohl vzniknout tedy náhodnou cestou. Čili to je DNA a samotný Crick. Některé zajímavosti, co říká jeden profesor molekulární biologie a informatiky abyste si představili, co toto DNA trošičku je, abych vás do toho vtáhl prostě do těch informací. Ten řekl, 1 gram DNA, 1 gram, který by v suchém stavu měl objem přibližně 1 krychlového centimetru, obsahuje tolik informací jako zhruba 1 bilion CDček. Nějakých 700 mega. Teď si to představte, 1 gram DNA, 1 krychlový centimetr, 1 bilion CD. Jaké tam jsou informace skryté? To není normální. Oni to vědí, ti vědci. Oni se sami z toho hrozí, že to už není jenom tak a že se to nedá tak lehce vysvětlit. Že prostě náhodný proces vytvoří takto komplexní, složitou informaci a takové úložiště, které nejsme schopni dát dohromady my, jako lidé. Tady je pro zajímavost další zajímavá věc, že úplná sada údajů je v každé buňce. DNA je tak plná informací, že 1 čajová lžička DNA by obsahovala údaje o 350krát větším počtu lidí, než je současný počet obyvatel naší planety. Množství DNA, které by obsahovalo informace o 7 miliardách žijících dnes, by na čajové lžičce bylo jen slabým povlakem. Když si to představíte, tak to na tom chápete, jaké úložiště prostě tady toto maličké někde uvnitř nás, prostě ta molekula DNA, co všechno nese. Normálně to okem samozřejmě neuvidíte. Čili to je neuvěřitelná věc a je to záhadné. Co to je? Kde se to vzalo? Odkud to pochází? Je to produkt nahodilé evoluce? Paul Davies, a zase se k němu dostávám, v kosmickém jackpotu píše, starověké národy měli pravdu. Pod složitým povrchem přírody se totiž skrývá vzkaz, psaný důmyslnou matematickou šifrou. Moderní vědci většinou pobožní nejsou. A přece uznávají představu, že v pozadí chodu přírody stojí srozumitelný rukopis. Neexistuje žádný logický důvod totiž, aby příroda měla, nebo proč by příroda měla mít nějaký skrytý matematický význam. Proč ji dokážeme počítat? Přemýšleli jste nad tím někdy, jak to, že to jde počítat, ten svět? To není žádný důvod. A my lidé tomu rozumíme. A i kdyby jej měla, není žádný zřejmý důvod, proč by lidé měli být schopni mu porozumět. Věda však existenci této skryté matematické sféry už odhalila. Oni to v té matematice vidí. Svět je matematický. Jakoby vesmír navrhoval ryzí matematik. Ten pocit je úplně jasný. Jak to, že to jde počítat? Jak to, že to stojí na nějakých rovnicích? Jak to, že my to chápeme vůbec? Jak je to možné? Teď tady takovou zajímavou věc k tomu DNA, k té informaci, která je v DNA. Vědecký tým z Kazachstánu, jsou to lidé, kteří se zabývají velmi vážně pravděpodobností vzniku z matematického hlediska DNA, náhodilým procesem. A oni teď přišli s číslem, tito matematici, 0,0000000000001% pravděpodobnosti, že by to evolucí mohlo vzniknout neřízeným procesem prostě molekula DNA.
tady ta pravděpodobnost něco říká v matematice. Je to nemožné. Není to možné. To samo o sobě nemůže jen tak vzniknout. Je to úplně nová věc, tady máte odkaz, koho by to zajímalo, Science Direct, tak tam je to vědecký článek, který skutečně přepočítali tito matematici 10 na minus 13. Je to skutečně neuvěřitelné číslo, že se zhrozili, že to není možné. Takže buď to někdo z vesmíru tady dal, anebo někdo spoza vesmíru, protože kdo to zase dal jim? Kde to vzali? Protože oni musí taky existovat na tom podkladě toho DNA pravděpodobně. Takže to je veliký problém, který věda má s tím, kde se vzala DNA. Další věc, která mě velmi zajímá, protože jsem studoval informační vědu a je to můj obor a dalo by se o tom strašně dlouho povídat, tak je problém informace. Proč je informace ve hmotě? Mnohokrát mluvíme o hmotě, o energii, o zákonech, ale málo kdy se hovoří, že svět a vesmír obsahuje informaci. Když se vás zeptám, co je to informace, budete v koncích. Někteří mi řeknete zpráva. To je strašně málo, ale. Půjdete dál a budete zkoumat, co to vlastně informace je. Co to v té hmotě je, že my jako svoji myslí vnímáme, že něco vydává informaci o něčem. Je to záhada. Vám řeknu, že existuje asi 150 definicí, co je informace a každá je hezká, ale každá se na to dívá trochu z jiné strany a nakonec zjistíte, co to vlastně je. Já když jsem dělal tu práci, jsem to odevzdal, tak jsem prostě nevěděl, kterou definici si vybrat a profesor Cejpek, který už nežije, tak se ptal, jak byste to řekl, co je to informace. A tak měl radost, šlo vidět, jak se usmíval, protože dobře věděl, že to není tak jednoduchá otázka. A já říkám, my nevíme. To je hezké. Říká, znáte aspoň jednu definici? Já říkám, jednu vám řeknu. Tak jsem mu řekl, on říkal, já jsem spokojený, stačí. Ale tím chci říct, že on sám se usmál, protože věděl, že problém informace je obrovský problém v přírodě. Proč tam je a co to vůbec je? Kde se vzala? Norbert Wiener, který byl odborník na kybernetiku, řekl, informace je informace. Žádná hmota ani energie. Žádný materialismus, který toto nepřijímá, nemůže v současnosti obstát. On prostě řekl, že nemůžeme hmotu a informaci spojit dohromady. Informace je skrytá ve hmotě a my nevíme kde a co to vůbec je. A říká, že informace není hmotná. Oddělil tu hmotu od informace. To je velmi důležitá věc, protože na tom vidíme, že materialismus, který říká, že všechno je jenom hmota, materie, to je pohled na svět, který je strašně jakoby ochuzený o mnohé pravdy, které věda už sama o sobě vlastně ví. Paul Davies zase říká, problém toho, jak může vzniknout smysluplná informace spontánně ze souboru neinteligentních molekul podřízených slepým a bezúčelným silám, představuje hlubokou zásadní výzvu. Jak vznikl jako smysluplná informace, chápete, ze šutrů, když to zjednoduším? Jak to, že to má informaci? Ta příroda, svět, život. Proč to nese? A jak to mohlo vzniknout? Podíváme se teď trošičku z toho DNA na přírodu jako takovou. Anglický kosmolog Jeans řekl, to je to, co jsem vám říkal o té matematice. Zdá se, že vesmír navrhoval ryzí matematik. Že to je divné, že ten svět je počítatelný, matematicky. Matematik firmy IBM, Pickover v knize The Loom of God, tak říká, nevím, zda je Bůh matematik. Matematika je však tkalcovský stav, na němž Bůh tká látku vesmíru. Jelikož skutečnost lze popsat nebo se k ní přibližovat jednoduchými matematickými výrazy, svědčí to podle mě o tom, že základem přírody je matematika. Jinak inteligentní design jako takový můžeme sledovat v přírodě také.
například v jednom článku, vyšlo to na VTM i pro mladé lidi a tam je napsáno, že mnohé matematické principy jsou skryté v přírodě a tady je napsáno, takové matematické principy už ve věcích vyvolávají úvahy o tom, zda může být příroda skutečně zkonstruována Bohem a do jaké míry jsou oprávněné teorie o inteligentním plánu. Že prostě mnohé ty věci hovoří o tom, že opravdu vědci sami už uvažují o tom, jak je toto možné a že se zatím skrývá tedy nějaký konstruktér. Existují také v přírodě různé vynálezy, které vědci pochopili právě nedávno. Jeden z nich tady máte vlastně na ukázku, kdy se inspiroval jeden vědec zobákem ledňáčka. Oni totiž zjistili, že design, který je skrytý v přírodě, je daleko lepší a my se učíme od přírody, než prostě to, co vymyslíme my. A mnoho z vlaků kladlo obrovský odpor a hučelo v tunelech. A oni pořád se toho nemohli zbavit, počítali to podle těch svých rovnic a zjistili, že to není možné a že to vždycky hučí. No a potom nakonec jednoho napadlo, když pozoroval ledňáčka, jak skáče do vody, tak spadl do vody a prostě krásně tam projede. Tak oni viděli, že ta voda klade minimální odpor. No a prostě spočítali to přesně, tady vidíte ten obrázek toho ledňačkova zobáku, přesně ty tvary a rozměry a zjistili, že opravdu to přestalo hučet a mohli se tak inspirovat vlastně tou přírodou. Těchto vynálezů, já tady mám daleko více, nemáme na to už tolik času, ale určitě ta inspirace je tam asi 10-15 věcí, které jsou velice zajímavé o tom, jaký design my v přírodě vidíme a že z něho můžeme dále čerpat. Teď se podíváme na takovou problematiku, o které se také hodně hovoří, a to je vznik vesmíru. Ptali jste se už někdy sami sebe, jak vznikl vesmír? Proč tu vůbec něco je spíš, než že není? Proč existuje něco spíš než nic? Proč tu jsme? Toto jsou otázky, které jsou velmi důležité. Dlouhou dobu nám vědci říkali ateisté a materialisté a vůbec vědci jako takoví, a nemám jim to za zlé, ale tvrdilo se, že vesmír neměl počátek, že je věčný, nekonečný a věčný. To se hovořilo, nebo o tom se psalo hodně dlouhou dobu. Ale poslední průzkumy, nebo poslední názory, jaké máme na vesmír, jsou jasné. Vesmír měl počátek. Je to jasná věc, o které teď hovoříme ve smyslu toho, co víme. Vypadá to tak, že vesmír měl počátek. Čili situace se mění a my si klademe otázku, jak něco povstane z ničeho. Proč je zde něco spíše než nic? A abyste si to uvědomili, tak je důležité říct, že vlastně nebyl ani čas, protože čas je součástí vesmíru, nebyl žádný prostor. Nemohlo být vůbec nic. Teď se ptejte, co je toto nic, když není nic. Žádná fyzikální věc, žádná hmota, žádný prostor, žádný čas. Počátek vesmíru je taky počátkem času. A toto je velmi důležitá věc. A je to něco, o čem hovoří například Bible na počátku, že stvořil někdo jiný ten vesmír, který musí stát mimo čas, mimo hmotu, který tvoří vesmír. To je jediné vysvětlení totiž. Protože my nevíme, jak z ničeho může vzniknout něco. A vědci to dneska už ví. Ludwig Wittgenstein krásně říká tuto myšlenku, rakouský filozof, ve své přednášce o etice. Nejlepší způsob, jak ten zážitek popsat, jak někdy jsem, jako venku a jdu, je podle mne říci, že když jej mám, já žasnu nad existencí světa. A pak mám sklon používat takové fráze jako, jak zvláštní, že něco existuje. Nebo jak zvláštní, že existuje svět. Proč to je? To je hluboká myšlenka o tom, abychom si uvědomili, že tu něco vůbec je a nemusí být. Že tu teď jsme a o tom přemýšlíme, ještě navíc. Tento muž, doktor Alexander Vilenkin, teoretický fyzik a kosmolog, dochází k závěru a spolu ještě s jednou skupinou, je to takové to nejmodernější, co teď to shrnuje, tady tyto věci, tento teorem, neboli teorie. Všechna fakta, která máme, vypovídají, že vesmír měl počátek.
tedy není věčný. Měl počátek. Stephen Hawking, o kterém už jsem před chviličkou hovořil, tady vidíme i jeho fotografii, tak on řekl, v neměnném vesmíru je počátek v čase něco, co nutně musí být uděleno nějakou bytostí mimo tento vesmír. Pro nějaký počátek neexistuje žádná fyzikální nutnost. Lze si představit, že Bůh stvořil vesmír doslova v kterémkoliv bodě času v minulosti. Bůh stvořil vesmír v okamžiku velkého třesku. Stephen Hawking v této knize Stručná historie času. Paul Davies říká, jestliže před velkým třeskem, že vy se budete ptát, co bylo před velkým třeskem teda? Co bylo před tím vznikem toho vesmíru, toho výbuchu, jak oni popisují věci? A on říká, jestliže před velkým třeskem nebyl čas, ani žádné místo, v němž by mohl existovat nějaký kauzální činitel, který to zapříčinil, nemůžeme velkému třesku připisovat žádnou fyzikální příčinu. Takže nám zbývá pouze nefyzikální, metafyzická. Tedy, když mluvíme o nehmotných věcech, které přesahují vesmír a stojí mimo vesmír a mimo čas. My totiž jinou šanci a vysvětlení nemáme. V současné době vědci vědí, že v podstatě není. Dinesh de Souza to shrnuje takto. Vědci zjistili, že vesmír vznikl v prvotní explozi energie a světla, čímž senzačně potvrdili knihu Genesis v Bibli. Nejenže má vesmír počátek v prostoru a čase, ale zároveň je i počátkem prostoru a času. Prostor ani čas před vesmírem neexistoval. Na počátku byl duch, ne hmota. To je to, o čem právě tady hovoříme a chci vám ukázat i z té teorie toho vzniku vesmíru, o čem se teď hovoří. Někteří lidé často říkají, dobře, když tedy vesmír má počátek, ty mluvíš o tom, že to musela být nehmotná mysl, nějaký Bůh nebo co, kdo stvořil Boha? Kde se vzal on? To je samozřejmě otázka, kterou z filozofie každý dobře ví, že je hloupá, je nesmyslná. Protože, a teď vám řeknu, co říká filozof Kate Ward, britský filozof, velice dobře rozebírá tady tyhle ty věci, těch příčin a tak podobně. Jestliže se někdo táže, co zapříčinilo Boha, pak odpovědí je, že nic by nemohlo přivést k bytí takovou skutečnost, zcela přesahující časoprostor a která je nezávislá na jiných bytích a příčinách. Neporozumět takové myšlence znamená neporozumět, co to slovo Bůh znamená. Britský filozof a další o tom samozřejmě hovoří, že prostě tato otázka nemůže být kladena u nemateriální věci. U materiálních věcí to platí, mají svůj počátek, ale nemůže být počátek u nehmotné mysli, která stojí mimo prostor a mimo čas. Už to samotná podstata Bůh, jak je chápán, nemůžu se ptát po příčině Boha. Z toho filozofického hlediska je to filozofům naprosto jasné. Další veliký problém, kterého se dotknu, je vznik života na Zemi. Víte, my už bychom někteří připustili, někteří lidé připouštějí, vznikl vesmír. Nějak se to stalo. Nějak se prostě stalo, že tu ten svět je. Nějak tu byla nějaká hmota, nějaká planeta. No jo, ale aby z kamene mrtvé věci vznikl život, když to teď zjednoduším, aby z toho byla slepička nebo něco, postupem času nebo jakkoliv, tak jak se to stane? Z mrtvé hmoty, aby vznikl vůbec život jako takový. A to slepice, jako, i když vypadá, jako rozumíte, ta hlava, to všechno, jako, že to je primitivní, ale prostě ona se skládá z molekul a prostě z dalších buněk a tak dále. Čili to musíme si uvědomit, že je to složitá záležitost jenom jedna ta buňka. A teď tady mám takové čísla, která někteří uvádějí, jestli je možné, aby z anorganické hmoty, z mrtvé hmoty, mohl vzniknout živá prostě buňka nebo základně třeba bílkovina. Pravděpodobnost, že by zde na Zemi náhodou vznikla jen jedna bílkovina tvořená pouhými 100 aminokyselinami, se odhaduje na přibližně 1 ku milionu miliard. Čili z matematického hlediska je nemožné, aby prostě z mrtvé hmoty vznikla najednou živá. My nevíme, jak je to možné, kde se život vzal.
Jak je to vůbec možné? Matematik Sullivan říká, hypotéza, že život vznikl z anorganické látky, mrtvé, je v přítomné době stále ještě článkem víry. Vědci tomu věří, že to tak nějak bylo a vzniklo to samo. Jestliže nejsme, říkají astronomové Hoyle a Wickramasinghe, jestliže nejsme na základě společenských názorů nebo vědecké výchovy předem silně zaujatí pro názor, že život na Zemi vznikl samovolně, pak tento jednoduchý výpočet tuto koncepci zcela likviduje. Prostě je to nepravděpodobné, aby život vznikl pouhou náhodou. Dalším problémem je právě vznik života potřebuje obrovské množství informací. Kde se vzaly? Stephen Meyer, americký filozof vědy, říká jasně, nejlepším vysvětlením původu informace nutné k vybudování prvního života je ve skutečnosti nějaká inteligence, která do toho zasáhla. Že není možné, aby to prostě vzniklo jenom tak. Vznik života je obrovským problémem. Tento muž, který je mimochodem synteticko-organický chemik, ale je jeden z 10 nejcitovanějších chemiků vůbec na světě, řekl toto. Mým zaměstnáním je sestavování molekul. Nemohu vám začít vyprávět, o jak obtížnou práci se jedná. Stojím v úžasu před Bohem. Jen nějaký bažant, neboli neskušený nováček, který o vědě ví houby, nic neví, by mohl říci, že věda odvádí od víry. Jestliže vážně studujete vědu, přivede vás blíže k Bohu. Je to chemik, který dobře ví, když pracuje s molekulami, co to tam vlastně je a jak je to složité, že naopak tě to vede k úctě, že to není normální, aby ty věci vznikaly samy. Další problematikou, které se dotknu jenom, je vznik vědomí. Víte, už bychom připustili dobře, někdo by řekl, náhodou vznikl vesmír, náhodou to vyšlo ty konstanty, náhodou se to strefilo, náhodou to bylo vyladěné, náhodou máme obrovské štěstí, náhodou